Potřebujeme rychlovarnou konvici, bezdrátový teploměr PASCO, utěrku a počítač. Spustíme program SparkQ a připojíme teploměr. Provedeme postupně 4 experimenty. První experiment – mokrý teploměr bez mávání. Vložíme teploměr do konvice a přivedeme vodu k varu. Spustíme měření. Vytáhneme teploměr. Necháme ho mokrý a nemáváme. V grafu pozorujeme, že se teploměr postupně ochlazuje a přibližně za 40 sekund se ochladil na 76 stupňů Celsia. Uložíme měření a vložíme textovou poznámku do grafu. Druhý experiment – mokrý teploměr s máváním. Vložíme teploměr do rychlovarné konvice a přivedeme vodu k varu. Spustíme měření. Vytáhneme teploměr a máváme. Mávání má výrazný vliv na ochlazování teploměru. V grafu je vidět, že koncová teplota je nižší než v prvním případě. Uložíme měření a vložíme opět textovou poznámku. Třetí experiment – suchý bez mávání. Vložíme teploměr do rychlovarné konvice. Přivedeme vodu k varu. Spustíme měření. Vytáhneme teploměr. Osušíme a nemáváme. Míra ochlazování je v tomto případě nižší. Uložíme měření a opět vložíme textovou poznámku. Čtvrtý experiment – suchý s máváním. Vložíme teploměr do rychlovarné konvice, přivedeme vodu k varu, spustíme měření, vytáhneme teploměr z rychlovarné konvice, osušíme a máváme. V grafu sledujeme, že mávání má na teploměr opět výrazný vliv.
uložíme měření. Z grafu můžeme vyčíst, že nejrychleji se ochlazoval teploměr mokrý smáváním.